Melting pot a pódium Czech Stories pokračuje dál. Já bych sem na pódium pozval dva pány, Vojtěcha Novotného a Pavla Drozda. Pánové, prosím, pojďte sem. Dobrý den, zdravím. Dobrý den, vítejte na pódium. Já bych chtěl totiž o nich hovořit, abyste se na ně už rovnou mohli koukat a mohli si to všechno dávat dohromady i s tím, co uslyšíte, i s tím, co vidíte na nich a co se pak zanedlouho začne objevovat v rámci jejich prezentace. Asi jste se dočetli, že název tady tohoto bodu programu zní Dobrý voják Švejk na Papuji. Nebo prostě vůbec jako anabáze dobrého vojáka Švejka v papuánské krajině. To mi přijde jako samozřejmě jako vám všem, a jako vy jste to tak asi schválně nazvali, jako dost divný. Člověk nad tím začne přemýšlet a já jsem se teda vydal ve snaze dobrat se nějakého výsledku, jsem si říkal jo. Takže já si můžu říct, kolik toho našlapal dobrý voják Švejk v jižních Čechách a jak by se mu to šlapalo v papuánské krajině. Tady ho máme s partičkou možná těch, kteří by ho vedli do písku. Pak bych si mohl říct, s kým by se potkal v papuánské krajině a s kým se setkal v jižních Čechách. A pak jsem si začal googlit, zjistil jsem, že úplně jako přímo dobrý voják Švejk v papuánské krajině se najít moc nedá, ale že se dají najít různé provazující a navazující odkazy a ty se najednou týkají jazykových skupin a to, co jsem se dozvěděl, mě opravdu vyrazilo dech. A najednou celé moje paradigma vnímání naší malinkaté, jednoduché, triviální, obyčejné země bylo v troskách. Vnímání logického, jednoduchého a přirozeného světa domorodců se ocitlo taky v troskách. A já mám jen poslední naděje, že pánové vy dva mi pomůžete alespoň část těchto trosek slepit zpět do nějakého reálného vnímání světa. A tímhle vám předávám slovo. Dobrý den, já začnu jako domácí. Protože Vojta pochází z Moravskoslezské Vysočiny, ale učí na Jihočeské univerzitě. Mé jméno je Pavel Drozd, jsem evoluční biolog na Ostravské univerzitě. A krátce bych vám sdělil takové take-home message takzvané, neboli něco, co si budete odnášet domů, že my vám to nevysvětlíme. To, co nám tady pan moderátor naznačoval, že snad my vysvětlíme, tak já se obávám, že nevysvětlíme. Tak to už vám prozradím ten konec, ale nejprve vám prozradím takový začátek, abyste si dokázali představit i to, proč jsme na Czech Story Stage a proč nejsme například na Livingstonu, to znamená na nějakých cestovatelských, objevitelských cestách. Já bych začal krátce svoji vlastní historii, když jsem jako student doktorského studia se snažil najít někde uplatnění a všichni mi říkali, pokud nevycestuješ do zahraničí, tak si mrtvý. Takže jsem nechtěl být mrtvý a rozhodl jsem se, že bych někam vycestoval a v ten okamžik, úplně shodou okolností, se objevil v časopise Vesmír, což je časopis českých přírodovědců, se objevil inzerát Hledáme postdoktoranda na Papu Novou Guineu, který tam stráví rok až dva. Já jsem plný očekávání, protože si okamžitě představíte takovou tu divokou džungli, jeep, ten život mezi těmi domorodci, tak jsem okamžitě tady na toto kývnul a nevěděl jsem v podstatě, do čeho jdu. Takže moje následující výběrové řízení na to místo toho postdoktoranda mě docela šokovalo, protože se mě ptali například na toto. Když budete řídit auto a budou uprostřed silnice stát domorodci se zbraněmi, zastavíte? Když přejedete nějakého chodce, který vám skočí do cesty, zastavíte a pomůžete mu. A já v takové té české kultuře jsem samozřejmě řekl, samozřejmě zastavím, poskytnu první pomoc, mám tady tyto znalosti. A oni říkali, ne, musíte ujet. A já jsem ještě v tom okamžiku jsem nerozuměl, do čeho vlastně jdu. Poté, co mi řekli, že hlavním městem Papuji Nové Guineji, kde jsem přestupoval potom na město Madang, blízko kterého byla ta výzkumná stanice Vojty Novotného, tak tam mi řekli, ti musíš prostě proběhnout a nezastavovat se nikde, nesetkávat se s nikým, protože to je město, které má, myslím, druhou nejvyšší míru kriminality na celém světě. Takže už mi docházelo, že jde do tuhého. Už jsem začal dokonce i zvažovat to, že napíšu před odjezdem na Novou Guineu svoji závěť. Nakonec jsem zjistil, že vlastně ten pohled není až tak divoký, ale hlavně, co jsem zjistil, tak, že působení Čechů na Papuji Nové Guineji
V roce 1997 jsem tam přijel a v roce 1995 tam začal působit Vojta Novotný. Od té doby se strašně moc proměnilo. A dokonce bych řekl, že opravdu my patříme na Czech Story Stage, protože Vojta Novotný, tomu se podařilo zpropagovat na Papui Nové Guineji Čechy takovým způsobem, že vůbec nepochybuju o tom, že většina papuánců v okolí Madanku ví, kdo je Vojta Novotný, ví, kdo je Jihočeská univerzita, protože dokonce na Jihočeské univerzitě už studuje několik papuánců doktorské studium. Je naprosto neuvěřitelné, proč si vyberou zrovna Českou republiku. Ta dnešní přednáška bude sice o papuánských jazycích, abychom vás trošičku pobavili, ale zároveň bychom chtěli nechat i potom otevřenou diskuzi proto, abyste se mohli zeptat taky na ty střípky té kultury, které Vojta už naznačil v té první přednášce. A pokud by vám něco z toho uniklo, tak mohu doporučit, Vojta napsal naprosto skvělou knihu, která se jmenuje Papuánské polopravdy, kterou zhltnete od A do Z. Od začátku do konce je to opravdu, je to sbírka fejetonů, které jsou psány skvělým jazykem a já opravdu musím říct, že mnozí lidé, kteří mají zkušenosti s tvůrčím psaním, mi říkali, není možné, že vědec napíše něco tak zábavného. Je to možné, to je profesor Vojtěch Novotný, Jihočeská univerzita. Vojto, do toho. Tak všechny zdravím a děkuji za úvod. To, co říkal, vlastně úplně nereflektuje dobře na schopnosti vědců psát zábavnou literaturu, ale ta naše přednáška je založená na jedné té eseji, co by se stalo, kdybychom a na bázi dobrého vojáka Švejka přesunuli na Novou Guineu. Takže, jak jistě víte, ta anabáze, čili podle Tesauru složitá cesta spojená s bojem a překonáváním překážek, tak jak se Švejkovi i stalo, začíná v Táboře a potom přes obrátku v Hražďovicích a přes Putím dvakrát skončí v Písku. To je známá historie a my jsme si udělali takový myšlenkový experiment, jak vědci často dělají. Co by se stalo, kdybychom tedy toho Švejka vlastně přesunuli na Papuu Novou Guineu, což momentálně znamená 15 000 kilometrů a tady máte reálné letecké spoje, jakým se tam můžete dostat, s tím, že strávíte asi 20 hodin na palubě letadel. No a jelikož naše výzkumy na Nové Guineji, což je jiná kapitola, o kterých tady hovořil Pavel, probíhají v městě Madang, tak jsme si říkali, dobře, tak zkusíme Švejka v Madangu. Tady vidíte rozdíly mezi Táborem a Madangem. V podstatě jsou to jaksi okresní města v obou případech a mají své vlastní silnice, takže Švejk má kudy odejít. Čili začneme se Švejkem v Madangu a tuto jeho anabázi skutečně transformujeme na Papuu Novou Guineu tímto způsobem. Takže vidíte přesně stejné měřítko, přesně stejná mapa, akorát z Madangu místo z Tábora. Což vlastně shodou okolností jsme se tím dobrali původního lingvistického významu slova anabáze, protože z řeckého slova znamená vlastně pochod do vnitrozemí, takže to přesně tak z toho Madangu funguje. No, samozřejmě ten Švejk by v tropických lesích Nové Guineji zažil jistě leco zajímavého, ale o čem budeme hovořit my, je ta skutečnost, že během té anabáze, který absolvoval stejnou vzdálenost, stejnou trasu jako v jižních Čechách, tak by přešel přes území 14 různých národů, každý hovořící jiným jazykem. A to je v podstatě jaksi úvod do toho tématu, o kterém tady chceme hovořit. Ta obrovská kulturní rozmanitost, která se vymyká naší představivosti, protože tady vidíte různé jazyky, kterými by jejich území by procestoval a počet mluvčích těch daných jazyků. To znamená, že celkově by se setkal s asi 17 tisíci mluvčími, ale ze 14 různých jazyků. To je jenom malý obrázek
novogvinejské celkové rozmanitosti na Nové Guineji mají, žije méně obyvatel než u nás v České republice, ale hovoří 15% všech jazyků světa. Mají o něco více než 1000 různých jazyků a tady vidíte jejich rozmístění s Českou republikou jako měřítkem. Takže Nová Guinea, jeden z tisíce obyvatel světa je Novogvinejec, ale zároveň hovoří 15% jazyků, což je naprosto mimo jakýkoliv poměr třeba k ploše souše, ta je 0,4%, nebo i třeba k biologické rozmanitosti. To tropická země má hodně druhů živočichů a rostlin, ale i tak je to pouhých 5% celosvětových, zatímco u jazyku je to 15%, čili naprosto neuvěřitelná rozmanitost jazyková. Tady máte třeba jsme Colors of Ostrava, takže tady máte, jak se řekne, červená barva v 695 novogvinejských jazycích, čili asi polovině, kterých tam jsou. No, jinak podíváme-li se z Nové Guineji do celého světa, tak momentálně rozpoznáváme asi 7000 různých jazyků. A zeměpisné centrum každého jazyka je tedy označeno červenou tečkou. Takže vidíte, že ta Nová Guinea sice je naprosto fenomenálním unikátem celosvětovým, ale zároveň vidíte vizuálně a nechá se to i kvantifikovat, že tropické země jsou z nějakých důvodů jazykově rozmanitější než země mírného pásma. Proč tomu tak je? My se můžeme zabývat různými vysvětleními. Tohle to jsou čtyři různé teorie, které byly navrženy. Jednak, že ty jazyky jsou společensky hnané, čili že tam máte-li kmenovou společnost, kde jednotlivé kmeny spolu navzájem bojují, jsou izolované, tak tím pádem potom vlastně se diferencuje ten jejich jazyk v různé jazyky. Nová Guinea nakonec byla osídlena před 60 tisíci lety a všech těch tisíc jazyků vzniklo skutečně během těch 60 tisíc let. V tropech také můžete sedět na jednom místě, nemusíte nikam migrovat, můžete neustále pěstovat cokoliv, jako několik úrod do roka, můžete neustále pěstovat cokoliv potřebujete, takže to je další potenciální vysvětlení. Rovněž v tropech je hodně různých infekčních nebezpečí. Viry, bakterie, stěhujete-li se, můžete přenášet infekce, takže vlastně sedět na jednom místě může být výhodné z tohoto hlediska. Vzpomeňte nedávnou infekci eboli, která zjevně tímto způsobem fungovala. No a potom také zeměpisná izolace. My víme, že pokud jste v horách, jednotlivá údolí mohou být vlastní nářečí, vlastní jazyky. Nicméně ta zeměpisná izolace se na Nové Guineji neukazuje jako velmi významná. Tady máte například jeden ostrov, což je vlastně sopka, která vyčnívá z moře, čili kužel, a i přesto, že zeměpisně tam žádné hranice nejsou, tak ten ostrov je rozdělen na dva úplně odlišné jazyky, na sever a na jih. Problém je v tom, že tady je tolik rozdílů mezi tropickými zeměmi a zeměmi mírného pásma, že také si můžete vymyslet některé teorie, které zdánlivě fungují, ale jsou zcela v zásadě nesmyslné. Tady máte například jaksi vědecky doloženou závislost, že mezi množstvím srážek a rozmanitostí jazyků, čili v zemích, kde víc prší, mluví lidé rozmanitějšími jazyky. A to skutečně tak funguje, prostě proto, že v tropech víc prší než u nás a mají tam víc jazyků. Ale že by teda déšť způsoboval jazykovou rozmanitost, to už je jaksi poměrně divoká spekulace. No, v podstatě vypadá to tak, že opravdu ta obrovská kulturní a jazyková rozmanitost je hnaná společensky. Že lidé prostě ze sousedy bojují, jsou od nich izolováni, mají vlastní kulturu a proto se ty jazyky rozrůzňují. Vojto, já jestli ještě můžu trošičku vysvětlit, tak prosím vás, dva různé jazyky znamenají opravdu dva různé jazyky. Češi a Slováci by podle papuánců pravděpodobně, Vojto, hovořili stejným jazykem, jo? Takže to není žádný jako... My nejsme dva národy, Češi a Slováci, podle papuánců. Oni nás berou jako, že máme téměř stejný jazyk. Nebo stejný jazyk, jo? Akorát tam jsme trošičku jako, jedni jsou trošičku divní. Vyberte si jako koho chcete. Ano, já nechci zabíhat do jaksi technických lingvistických detailů, ale na Nové Guineji je 14
14 rodin jazykových, jak to lingvisté klasifikují, a my patříme do rodiny indoevropských jazyků. Takže prakticky celá Evropa, kromě Finů a Maďarů, až potom do Ázie, to je všechno jedna rodina, zatímco na Nové Guineji jich mají 14 na této úrovni. No, jinak samozřejmě lingvisté mají různé matematické metody, jak kvantifikovat rozmanitost jazyků, protože nejde jenom o to, kolik jazyků máte v té zemi, ale také, jestli jeden z nich je dominantní, anebo ne. Na té Nové Guineji tím nejrozšířenějším jazykem hovoří jenom 5% obyvatelstva, čili tam neexistuje žádný jaksi národní jazyk. Mají teda angličtinu, tou se také navzájem dorozumívají, a také pidgin angličtinu, ale z těch domorodých jazyků je to obrovská rozmanitost. Existuje jeden index jazykové rozmanitosti, který je od 0 do 1, a ten lze interpretovat velice jednoduše, a to tak, že pokud v té zemi předpokládáte, že všichni mají mobilní telefon, a pokud náhodně vytočíte mobilní číslo, jaká je pravděpodobnost, že ta osoba, které se dovoláte, mluví jiným jazykem než vy. A na Nové Guineji je to 98%. Čili na Nové Guineji musíte zkusit 50krát volat, než se dovoláte někomu, s kým si můžete pohovořit. K tomu také jedna věc. My považujeme češtinu za malý jazyk. To je naprostý nesmysl. Čeština patří ke 2% největších jazyků světa, podle toho, kolik má mluvčích. Tady máte ten seznam, samozřejmě čínština je na prvním místě a čeština je 83. zhruba ze 7000 jazyků, takže jsme hned za jazykem Zulu. Samozřejmě s tím počtem jazyků se pojí také kulturní rozmanitost. Prostě celý jazyk znamená kulturu. To celkem dobře my jako i v rámci Evropy relativně malý národ chápeme. Takže na té Nové Guineji to funguje podobně. No nicméně ty jazyky jsou předávány ústně a naprostá většina z nich nemá žádné psané formy. Z těch tisíc jazyků pouze menšina má slovníky, menšina má gramatiky. Existuje jeden velmi bohulibý projekt, a to je totiž křesťanský projekt přeložit Bibli do všech jazyků světa. A týká se to pochopitelně těch novogvinejských, takže v řada těch novogvinejských jazyků jediná psaná literatura, kterou mají, je Bible. Jak to probíhá? Někdo přijede v rámci organizace, která tyhle překlady provozuje, a jede do vesnice a tam stráví několik let, naučí se ten jazyk s pomocí místních informátorů a přeloží Bibli. S tím, že my tam vidíme dva druhy lidí, kteří se tímto způsobem jaksi angažují. Jednak jsou to lidé, kteří mají teda misionářské jaksi cíle a snaží se hlavně šířit tu Bibli, a pak jsou lidé, kteří zajímá jazykověda, a toto mají vlastně jako určitou výmluvu, jakým způsobem se jí zajímat. Takže podle toho samozřejmě také závisí kvalita toho překladu. Tady jsme náhodně vybrali tři novogvinejské Bible z první stránka Evangelie Matouše, čistě jenom jako ukázku. No, takové ty klasické slovníky a tezaury a gramatiky má velice málo jazyků. Tohle je jeden z mála z nich, kde tady vidíte původně doktorského studenta, který dalších 20 let jakožto lingvista na australské univerzitě vytvořil výkladový slovník jazyka Kalam, což je jeden z mála jazyků, to je právě, který je takto dokumentován. Je to právě poblíž té anabáze Švejkovy ve stejné provincii Madang. A je to docela zajímavé čtení. Tady, když si otevřete třeba na první stránce Ačko, tak podíváte-li se na nějaké náhodně vybrané slovíčko, což je slovíčko up, čili sex, tak tam ten tezaurus má i věty z konverzace, takové ukázkové věty, jak ty tezaury mívají. Tak tady třeba je taková ta hlavní ukázková věta na vysvětlení slova sex, je tato, v překladu znamená: žena čarodějnice měla sex s normální ženou a přitom jí předala svého čarodějnického ducha, čili démona. Tak to je klasická věta z běžné konverzace, kterou v té knize máte jako ilustraci významu slova sex. Takže je to docela zajímavé čtení i pro cizince.
No, jinak samozřejmě v tropech pro nás biologi tropy jsou zajímavé proto, že mají velkou rozmanitost biologickou. Máte tam stovky, tisíce různých druhů živočichů, rostlin a pokud máte někde takovéto stovky, tisíce druhů, no tak logicky v nich budou nějaké zajímavosti, nějaké bizarní druhy, mimořádně velké druhy, zajímavé, pestrobarevné, se zvláštním způsobem života. Stejně tak u těch jazyků. Máte-li někde tisíc jazyků, můžete objevit různé zajímavosti. Tohle je například jedna odlehlá horská oblast, kde jazyk jupno, tady máte nějaké představitele toho jazyka, ten Novogvinec v modrém tričku, to je náš zaměstnanec, biolog, takže s ním teda máme přístup k tomu jazyku. A to je jazyk, kde se ukázalo, nedávno, před 5 lety to bylo publikováno, že vlastně uvážiteli ostatní jazyky, včetně češtiny, hovoříteli o budoucnosti, tak lokalizujeme budoucnost. Někde před náma samozřejmě, a lze to měřit i jaksi nevědomými gesty. Hovoříme-li o budoucnosti, uvažujeme dopředu, hovoříme-li o minulosti, uvažujeme dozadu. Zatímco v tomto jazyce budoucnost a minulost má konkrétní geografickou lokalitu. Čili něco, jako kdybychom my, kdykoliv hovoříme o minulosti, myslíme na Moskvu. A víme, kde je Moskva, kterým směrem, a ty nevědomá gesta, které máme, tak ukazujeme na Moskvu, když mluvíme o minulosti. Když mluvíme o budoucnosti, vyberte si... Ukazujeme na Brusel. Vyberte si... Prosím? Vyberte si město, které potřebujete, a můžete ukazovat na Brusel třeba, ano. A ti lidé přesně se orientují, vědí přesně, kde je teda jejich minulost a kde je jejich budoucnost, a pokud jsou teda v terénu, tak vždycky i nevědomými gesty ukazují, kde je budoucnost, kde je minulost. No ale u nás to je taky. V podstatě v Ostravu opouštějí mladí lidé ze slovy jedeme do Prahy. To je možná taky něco takového. No, ale musel bys pořád vědět, kde ta Praha je, a gestikulovat směrem k Praze, nehledě na to, kde seš. Jo? Tak to by odpovídalo. No, potom další zajímavost je matematické systémy těch jazyků. Většina jich je velice primitivních, ale pár z nich má víc sofistikovaných a samozřejmě řada z nich má desítkový systém, jako máme my. Ale náš desítkový systém není nějak speciální, ten je jenom proto, že máme prostě 10 prstů a je odvozen od počítání na prstech. A to samozřejmě nemusí tak vždycky být. A skutečně řada těch domorodých systémů používá jiné základy než desítkové. Takže zase, když jdeme k tomu jazyku jupno, tak jak počítají tam, začínají na prstech jako my, čili 5, 6, 7 a tak dále, ale pokračují na prstech u nohou a nakonec pokračují na hlavě, čili uši, oči a tak dále. A nakonec, jak vidíte, tak výupně se domnívají, že matematika je skutečně hlavně pro chlapy, takže tímhle končí teda jejich systém. Takže jejich numerický systém má základ 33. Takže když chcete vyjádřit slovo 66, číslo 66, tak je to 2x33 a tak dále. Podobně jako my máme desítky, stovky, tisíce. Tady máte seznam asi 30 novogvinejských jazyků, které mají systémy počítání o jiných základech než desítkových. Vždycky to má nějakou spojitost s částmi těla a tady obzvlášť oblíbené jsou základy 23 a 27. Tady je příklad jazyka Oxapmin. Zase dole vidíte našeho studenta Sentiko Ibalim, který mimochodem příští rok začne studovat doktorské studium na Jihočeské univerzitě. A ten pochází z toho jazyka a ty mají teda základ 27. Takže oni počítají 1x27, 2x27, 3x27 a tak dále. A tento systém má jednu pozoruhodnost. To je lichý, že desítkový systém je sudý. My prostě máme 10 je sudé číslo, 27 je liché číslo, čili existuje speciální číslo 14, které je přesně uprostřed a odpovídá nosu. A to číslo má prostě speciální pozici v tom systému. Takže proto také tyhle ty systémy s lichým základem
jsou mnohem, mnohem populárnější než systémy se sudým základem. A těch 23 a 27 jsou nejčastější. Proč tomu tak je? No tak asi těch 27, vidíte, že na horní části těla prostě si vystačíte s hlavními částmi těla, máte 27. No a skončil bych poslední věcí, a to je, můžeme se ptát, jak teda vlastně Nová Guinea může fungovat jako moderní země, kde 7 milionů lidí mluví prakticky tisícovkou jazyků. No samozřejmě, že nemůže, že jo, ty jazyky, ty měly svůj význam v době, kdy kmenové války zabraňovaly cestování po zemi. Čili vlastně Novogvinejci v době před koloniálním kontaktem nevěděli, že mají v zemi tisíc jazyků. To teprve spočítali až jaksi koloniální mocnosti a Novogvinejec 19. století seděl na místě, interagoval nějakým způsobem s několika nejbližšími sousedy a tím to skončilo. Novogvinejci z vnitrozemí neměli žádné tušení, že například existuje moře, ačkoliv jsou na ostrově Nová Guinea. Prostě ten Novogvinejec neoceňoval tuhle tu rozmanitost. Teprve s koloniálním zřízením Novogvinejci najednou mohou cestovat všude po celé zemi. V poslední době mají také mobilní signál, takže mohou hovořit jednoduše s ostatními. A tím pádem těch tisíc jazyků je naprosto nepraktických. Takže všichni přecházejí na pidgin angličtinu a angličtinu a vzniká vážná otázka, jakou budoucnost mají ty jazyky na Nové Guineji. A my tam máme vlastně výzkum, kdy se dotazujeme a testujeme jazykové schopnosti maturanty. Čili tady vidíte takovou třídu maturantů. Mimochodem zajímavé rozdíly společenské situace na Nové Guineji. Ty maturanti, zeptáme-li se jich na počet sourozenců, my máme momentálně data asi od 4000 studentů, takže je to velký datový soubor, tak tady vidíte takový graf, on to teda Pavel trošku blokuje, ale to je dobrý. Naprostá většina studentů má 5 nebo 6 sourozenců. Podíváte-li se, kdo z maturantů je jedináček, tak je to 1,6% studentů. Čili pro ně být jedináček je něco naprosto bizarního, co v zásadě ve třídě vůbec nemají, zatímco u nás pochopitelně jedináčku asi tak třetina. Ale toto odbočuji, nicméně ty studenti mají samozřejmě různé životní jaksi praktické znalosti a schopnosti, čili my jsme se zajímali, tady vidíte v tom grafu, tmavě modré je dobrá schopnost, světle modrá je něco umí trochu a šedá neumí vůbec. Tak tady vidíte třeba v první sloupci, kolik umí používat telefon, v druhém, kolik si je schopen vypěstovat vlastní potraviny. Jo, já nevím, jestli u nás se 50% maturantů dokáže uživit na zahrádce, ale na Nové Guineji ano. Tady máte rybaření, potom léčba horečky bylinkami. Potom tradiční vaření, další používání počítače, postavit si vlastní domeček, zase 20% je sice relativně málo, ale pořád asi víc než u nás, a schopnost lovu. No, nicméně je tam opravdu určitý konflikt mezi moderním vzděláním a těmito tradičními schopnosti. Takže například my jsme zjistili v tom našem souboru, že lovecká zdatnost je negativně závislá na známce z angličtiny. Jo, tady vidíte známka angličtiny 1, 2, 3, 4 a podíl studentů, kteří jsou dobří lovci a špatní lovci. Takže lovecká zdatnost klesá se zlepšující se známkou z angličtiny, stejně ta schopnost používat počítač. Celkem logicky. No, to by byla zajímavá motivace, Vojto. Aha. Ve výuce, když máš studenta na zkoušce a chceš mu oznámit, že dostaneš špatnou známku, tak mu řekneš, naučte se lovit. Je. No ano, je to jako plán B, že jo? Když se potom plán jako, B, ano. No. A tady máte vlastně ten výsledek našeho výzkumu, který je skutečně poměrně depresivní. Tady jsou schopnosti znalosti jazyka u rodičů, v tomto případě u matky, které v zásadě minimálně z 80% plynule hovoří jazykem. A během jediné generace to procento plynule hovořících studentů snížilo z 80% na 20%.
a začíná být kategorie studentů, kteří nehovoří jazykem vůbec, což v případě jejich rodičů prakticky neexistovalo. Čili během jediné generace ten pokles je obrovský a hlavní pokles, podíváme-li se na detaily, hlavní problém je ve smíšených manželstvích, kde otec a matka každý mluví jiným jazykem. Což samozřejmě v minulosti bylo výjimečné, protože každý si hledal partnera v rámci teda svého kmene. Nyní v jedné třídě střední školy můžete mít 20 různých jazyků, takže pochopitelně ty studenti se seznamují. A když jsme se zeptali studenta, jestli jeho nejlepší kamarád ve škole mluví stejným jazykem jako on, tak 3/4 studentů řeklo, že nikoliv. Jo, čili to je zase situace, která indikuje, jak teda do budoucna to míchání bude pokračovat a tím pádem ty jazyky skoro určitě zmizí z povrchu zemského během několika generací, většina z nich. Tady bych ukončil teda takovým trošku optimističtějším obrázkem o přece jenom určité rezilienci těch kulturních tradic. Tady to je z vysokoškolské promoce, tady vidíte synek promuje na lékaře v plné jaksi tradiční výbavě s jeho hrdým tatínkem, ale nakonec možná, že v některých případech ty jazyky mají jaksi nepraktický kulturní revival, to se například v Evropě stalo s velštinou, že já jsem jakožto mladý vědec strávil rok ve Walesu a to je naprosto příšerný jazyk, pochopitelně naprosto neužitečný k ničemu, ale najednou prostě Velšané se rozhodli, že je dobré zachovat velštinu a proti všem jaksi pragmatickým ohledům propagují velštinu, učí ve škole a ta velština skutečně se znova rozšiřuje. Takže je možné, že alespoň některé ty novogvinejské jazyky opět tu pragmatickou stránku jaksi překonají a udrží se, ale rozhodně to nebude celých 1000 jazyků. Tak, tím bych asi skončil. Děkuju za pozornost a myslím si, že máme nějaké ještě minuty na dotazy. Předtím, jestli Pavle, k tomu chceš ještě něco? Ne, já bych chtěl říct, že když jsem včera slyšel, nebo předvčerem Kovyho, takže doufám, že i čeština bude mít comeback, protože dotazy mladých, zejména mladých posluchačů Kovyho, tak byly, Kovy, nejraději hejtuješ youtubery z... a proč prankuješ a tak dál a tak dál. Takže on i ta čeština už začíná do sebe nasávat velké části angličtinu a možná, že bude něco podobného. Já bych chtěl jenom říct, Vojto, ty ses nezmínil o jedné podstatné věci, protože samozřejmě ti papuánci se mezi sebou musí domluvit a ty si to tak jako jenom prohodil melanéskou pidgin. Ale melanéská pidgin jako v podstatě oba dva plynně hovoříme, my plají Savel, Dr. Long Topisin, o Yumi, Savel, on Toktogong Tokpisin, takže my jsme schopni hovořit tady tímto jazykem, tím, že já jsem strávil rok, Vojta 20 let, takže to, on bude lepší samozřejmě, ale ta papuánská pidgin je naprosto skvělý jazyk, který dokáže popsat téměř cokoliv, ale často takovým opisem, že když Vojta zveřejňoval některá slovíčka, jak se vlastně řeknou, tak to samo o sobě by stálo za jednu celou přednášku. Já jenom jako příklad bych uvedl krásný výraz pro papuánsky pro lháře, což se říká giaman. A giaman je v podstatě ve skutečnosti přeložený nebo nějak přežvatlaný German, protože němečtí kolonisté pravděpodobně u papuánců nenabyli příliš jako dobré pověsti z hlediska toho, že jim mluví pravdu, takže vlastně jako když se chce říct v melanéské pidgin, ty jsi lhář, tak jim vlastně řeknete, ty jsi Němec. Jo? To je docela zajímavý výraz. Stejně tak z němčiny tam vznikly pár zajímavých výrazů, jako například vyhodit něco, vyhodit cokoliv, tak se říká rausim, ze slova raus. Jo? A tak dále, a tak dále. Takže ta melanéská pidgin má opravdu výborné. A Vojto, Ty si možná budeš pamatovat, jak se řekne Prince Charles. Bylo to Pikininy number one belong Big Pela Mama. Což znamená, Pikininy je dítě, number one, asi chápete, číslo jedna, belong Big Pela Mama. Jo? Takže náležící velké mámě. Jo? Tak v podstatě takhle je prvorozený syn královny
nazýván v melanéské pidgin, protože oni jsou samozřejmě součástí Commonwealthu. Takže i ta melanéská pidgin má svoje kouzlo, nejenom tady těch 800 nebo 1000 teda papuánských jazyků. Já už bych nechal prostor teďka pro dotazy, zkuste se zeptat na nějaké kulturní... Děkuji. Já už jsem byl na té vaší první, takže už po druhé poděkování, protože jsou to skvělé přednášky. Já mám dva dotazy faktografické. Za prvé se chci zeptat, jestli tam byl nebo je nějaký pokus, podobný jako Indonésie vlastně vyřešila tu velikou pestrost jazykovou vytvořením vlastně umělého jazyka sjednocujícího, který je tam povinný. Já jsem z té vaší přednášky měl pocit, že tady to není, nebo že to tím sjednocujícím prvkem je angličtina, tak to je první dotaz. A druhý dotaz, jestli některý z těch jazyků měl nějakou písemnou podobu, anebo jestli je tam ty jazyky, jestli až teďka sekundárně se písemně realizují pomocí latinky. Ano, děkuju. Tak ta pidgin angličtina, to je vlastně kreolský jazyk, který vznikl, když typicky kreolské jazyky vznikly na různých koloniálních plantážích, kde byly přivedeni do kontaktu lidé z různých oblastí světa a tím pádem se museli nějak domluvit. Na Nové Guineji je to vlastně výjimka, že ta pidgin angličtina vznikla tím, že se domácí lidé museli nějak domluvit poté, co teda se otevřela ta možnost cestování. Žádná snaha o standardní jazyk nebyla, což je dáno tím, že vlastně to byla britská, posléze australská kolonie, takže oni propagovali angličtinu a do dneška teda výuka probíhá v angličtině, ale ta pidgin se neustále drží jako vlastně spontánní jazyk. Takže ta má tu funkci toho dorozumívacího jazyka. A ze všech těch jazyků žádný z nich nevyvinul písmo. Nová Guinea je mimořádná tím, že objevili nezávislé zemědělství ku příkladu, ale nikdy neobjevili nezávislé písmo. A dokonce bych řekl, že většina těch transliterací, co jsme viděli, třeba ta červená barva, to jsou vlastně systémy, jak ty zvuky transkribovat do písemné podoby, které často vznikly právě při těch překladech Bible nebo lingvisté. V podstatě ani z hlediska těch Novogvinejců dnešní doby nevidím žádnou velkou snahu ty jejich jazyky převést do písemné formy. Takže některé z nich vlastně do dneška vůbec nemají. Nenechá se s nimi psát, nechá se s nimi jenom mluvit. Tak my necháme kolovat mikrofon. Jo. Další dotaz. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, jestli umíte mluvit nějakým tím domorodým jazykem, případně... Dobrý. Ano, tak jelikož žádný z nich nemá víc než 5% mluvčích, tak skutečně jediní lidé, kteří... cizinci, kteří se učí místní jazyk, jsou buď to lingvisti, nebo misionáři. Ale v podstatě jinak to je naprosto nepraktické, protože přejdete o 10 kilometrů dál a ten jazyk je totálně jiný. Takže vlastně opravdu, já třeba mám v našem týmu biologickém, kde my provozujeme biologický výzkum na Nové Guineji, tak já tam mám zaměstnance, kteří mluví 8 různými jazyky. Čili pro mě naučit se jeden z nich je naprosto nepraktické. A navíc ty jazyky, to nejsou indoevropské jazyky, takže naučit se je typicky mimořádně obtížné. Prostě to není jako angličtina, němčina, francouzština. Přece jenom to má trošku společné prvky a zatímco tady je to obtížné, ale nechá se. Já teda ale umím. Jako, Vojto, ty jsi říkal misionáři, lingvisti a potom ještě blázni. A já jsem se musel naučit několik slovíček, dokonce doteďka si pamatuju Ep Osoitiga, což znamená dej mi betel, což je místní lokální droga, protože jsem se stal kmotrem malého chlapečka v době, kdy jsem působil na Nové Guineji, tak ve vesnici paní rodila a ten porod nedopadl příliš šťastně. Takže za mnou přišli papuánci, jestli bych zavezl paní okamžitě do nemocnice, protože to byla otázka života a smrti.
Což je na Nové Guineji trošičku jako riskantní i pro toho zachraňujícího, protože když to nevyjde, tak může být do jisté míry obviněn i on. Vojto to moc dobře ví, že to je právě i s těmi řidiči, když chodec skočí pod auto, tak je to vina toho šoféra, protože on má vlastně jako těžší stroj, takže on si musel dávat pozor, i když on mu tam skočil. No a tím pádem dovezl jsem paní nakonec, sice bylo to těsně, za minutu 12, ale dovezl do té nemocnice. Následně odpoledne se tam objevilo auto plné opilých papuánců, kteří křičeli, takže naše stanice byla mobilizována, kluci vzali mačety, že mě budou chránit, protože předpokládali, že to nedopadlo dobře v té nemocnici. Načež vylezl tatínek a začal volat moje jméno a že musím nutně jet do nemocnice a že bych chtěl, ať se jeho syn jmenuje po mně. Takže nakonec ano, dojeli jsme do té nemocnice, já jsem mezi tím získal několik papuánských těch slovíček v jazyku Amele. Myslel jsem si, že to po těch mnoha pivech, které jsem musel vypít teda s těmi papuánci, protože oni oslavovali, že ano, narodilo se dítě a matka přežila. Takže nakonec jsem si to zapamatoval, takže doteďka si pamatuju Eb Osoji Tiga, Hojso Valio, to je ahoj kamaráde a tady takové věci. No a místní rada právě díky těm několika slovíčkům, které jsem uměl, tak ocenili pravděpodobně, že jsem jeden z těch mála, kteří těch 5% jako neuznávají, že to nestojí za to. Takže řekli ano, ten se to naučil. Takže potom mám tam jmenovce vlastně na Nové Guineji, který se jmenuje Pavel. A teď, když jsem se tam po 17 letech vrátil na Novou Guineu, tak bylo krásné, že už první den jsem vyběhl, že se půjdu koupat do moře a stála tam maminka s tím svým 17-letým synem, takže to bylo pro mě strašně dojemné. Další dotaz? Děkuji za krásnou přednášku. Chci se zeptat na vlastně současné působení, vědecké působení na Nové Guineji. Četl jsem vaši knížku už jakoby před nějakým časem a měl jsem pocit, že to podstatné, co tam děláte, se týká biologie. Ale z vaší přednášky tak bych získal pocit, že jste spíš lingvista. Ale vy jste zmínil, že děláte i biologický výzkum. Jako a v té knize myslím si, že zmiňujete, že děláte základní výzkum, nebo že jste dělal. Můžete prosím popsat, jak ta situace z hlediska té vědecké vaší práce tam vypadá a jak to tam funguje? Děkuji. Naše aktivita je tam hlavně zaměřena na studium ekologie tropických lesů, protože to je další přednáška. Nová Guinea je jednou ze tří oblastí stále ještě nejlépe zachovaných tropických lesů společně s Kongem a s Amazonií. A takže naše hlavní práce je tam na ekologii tropických lesů, ale právě pod dojmem toho našeho střetnutí s tou jazykovou diverzitou jsme se rozhodli, že rovněž jako vedlejší projekt bude právě mapování té situaci jazykové. Takže to je takový jaksi vedlejší trochu projekt pro radost, ale hlavní náš cíl je ekologie tropických lesů, vztahy mezi rostlinami, bíložravým hmyzem, jejich predátory. Prostě má to spíš to zaměření biologické. A promiňte, že vám ještě mám podotázku. Říkáte my, mluvíte v množném čísle, to znamená, to už je stanice Jihočeské univerzity, anebo myslím, že v té knize zmiňujete, že jste tam byl jako součást nějaké mezinárodního týmu, ale to už si možná nespomínám přesně. Ano, to začalo jako mezinárodní tým, ale v zásadě se to potom přetransformovalo na českou stanici Akademie věd a České univerzity, která ale naopak zase dneska funguje jako základna pro řadu mezinárodních týmů, kteří s námi spolupracují. Takže je to v podstatě česká základna, která ale intenzivně spolupracuje. Jako ta věda je mezinárodní, takže prostě máme řadu mezinárodních projektů a je to jedna z českých stanic pro zahraniční výzkum. Já jenom většina vědeckých projektů na Papui Nové Guineji byla buď krátkodobá, nebo zkrachovaly. Vojta v podstatě je, teďka když to řeknu, on je skromný, takže on to popsal takhle, ale on je v podstatě opravdu jediný líder vědeckého týmu, který dokázal tak dlouhou dobu udržet prostě nějaký smysluplný projekt na Papui Nové Guineji. Toto se obvykle neděje. Tam opravdu je tolik nepředpokládaných různých věcí, že oni sami kdysi měli jako turistický,
tady jsme na stage Czech turismu, tak jako docela si nedokážu představit, že by Czech turism měl jako hlavní heslo Česko země neočekávaného, jo? Jako land of the unexpected. Jo? To turisty moc nenaláká, protože vy chcete vědět, kde je nejbližší nádraží, vy chcete najít prostě nejlépe na mobilu, kde to. Papua Nová Guinea tady toto měla jako turisty. Já když jsem letěl na Papu, tak jsem viděl takové ty prospekty v letadle a tam to bylo napsané to land of the unexpected a já jsem si říkal, už té době mi došlo, jsem si říkal, jo, tak to je síla, jo. A teď si představte, že tam máte vést seriózní vědecký projekt, který potřebuje nějaké trvalé zásobování, jo, nesmí se ztratit balíčky s nějakým materiálem a tak a oni se ztrácí, že? Jako, takže to je opravdu jako neuvěřitelný výkon a opravdu všechna čest, protože já Vojtu strašně dlouho obdivuju v tom, že to tam ještě stále vydrží. Získávat na to finance, to je jedna věc, ale udržet to tam opravdu v chodu, to je druhá věc. Já jsem byl sám svědkem toho, když se v době, kdy jsem působil na Nové Guineji, tak se tam vydali vědci z Harvardovy univerzity, kteří působili velice suverénně a nakonec skončila jejich expedice opravdu tím, že v noci prosekávali džungly tak, aby mohl přistát vrtulník, protože tam bylo zemětřesení někde neočekávaně, asi, myslím, 6 stupňů Richterovy stupnice. Do toho dostali malárii část té výpravy, do toho ale se jim zbouřili ty lokální kmeny, se kterými oni nebyli domluveni, že mohou sbírat na jejich území a požadovali peníze a tak dále, a tak dále. Takže ta výprava dopadla úplně fatálně a myslím si, že by dopadla ještě hůř, nebýt toho, že jsme jednoho člena té naší výzkumné stanice, kterou teda Vojta vede a kde on vychovává opravdu ty mladé papuánce k tomu, aby se z nich stali takzvaní mangi binatang, což jsou jako chlapci hmyzu, hmyzí chlapci, kteří jako získávají zkušenosti, jak se dělá taková ta základní věda. Takže jednoho jsme tam potkali a ten teda dokázal ještě tu situaci nějakým způsobem uspůsobit tak, že to nedopadlo úplně fatálně, ale pravděpodobně by to dopadlo mnohem hůř. Tak možná poslední dotaz a budeme asi muset končit. Já jsem se setkala s názorem, že každý papuánec už má svého antropologa anebo nějakého vědce, tak jestli je to pravda, jestli těch věců je tam opravdu hodně, mnoho. A pak ještě druhá otázka, jak ty kmeny byly vlastně izolovaní sami od sebe. Oni třeba nedělali takové věci, že si scháněli nevěsty z jiného kmene, aby si nebrali sestřenice, bratrance a tak? Uh-huh. Ano. Tak Nová Guinea je samozřejmě meka antropologů, takže relativně opravdu ten výzkum je tam intenzivní, ale zároveň prostě to přesto znamená, že nejenom, že každý papuánec nemá svého antropologa, ale ani každý kmen nebo každá jazyková skupina nemá svého antropologa. Prostě ono navíc v poslední době, jestli tomu dobře rozumím, taková ta práce klasické antropologie vlastně je trošku v krizi. Ta antropologie vůbec, to je na delší povídání, ale to je vlastně obor v krizi, protože dokonce na řadě západních univerzit se antropologické katedry rozdělili na dvě, protože existuje část antropologů, kteří se domnívají, že toto studium klasické antropologie stále přináší nové zajímavé vhledy do lidské civilizace, což já si taky myslím. A pak je další část, jaksi politicky korektní, která tvrdí, že celá antropologie je vlastně postkoloniální utlačování místních obyvatel a je potřeba ji zrušit. Takže jako s tou antropologií to je docela složité momentálně. Ty výměny nevěst, ano, v podstatě každý kmen má, řekněme, 2 až 6 sousedů a klasicky je to tak, že s některými z nich jsou udržovány dlouhodobě přátelské vztahy a tam potom probíhají ty výměny partnerů. Část je klasicky dlouhodobě nepřátelská a část sousedů je, záleží jak kdy. A tím pádem ty výměny probíhají, ale situace, kdy třeba manželka je v nějakém kmeni a najednou se změní situace a ten její vlastní kmen se stane nepřátelským, není vzácná. Takže pak jsou jako společensky poměrně obtížné situace, ale rozhodně ty výměny probíhají, ale nikoliv jaksi náhodně, ale podle právě těch tradičních přátelských versus nepřátelských vztahů. Zkrátka dobře, Romeo a Julie, tam je na denním pořádku. Já bych tím pádem poděkoval vám za to, že jste byli pozorní
posluchači, jak jsem si všiml z pohledu dotazu Vojtovi za to, že přijel do Ostravy. Je to po 20 letech, co jsem přijel, to už tady byli i Papuánci. Tady byli Papuánci před 15 lety, na Colors of Ostrava dokonce, já jsem je tenkrát vzal, protože Vojta, to byla první výprava Papuánců do České republiky, takže tady navštívili, byli to na Gorana Bregoviče, si vzpomínám, že to byl nezapomenutelný zážitek. Takže děkuji Vojtovi po 20 letech, že se ocitl v Ostravě a myslím si, že ta přednáška stála za to. Ještě jednou díky všem. Děkuji.